Učastníci úvodního dostihu Simpsonovi ceny Black Tie Perigree za pár okamžiků přijdou. Z pedoku do zkušebního cvalu na dráhou. favoritem je stále zok, nyní už pouze zku... V tomto okamžiku byl úvodní dosti dnešního programu Simpsonova na Black Tie Perigry, rovina druhé kategorie na 12 metrů pro dvouleté koně odstartován. Po startu jde do čela dostihu Global Girl. Na druhé pozici začíná před lahovickým obloukem Argami, ale ta se velice rychle přehnala přes Global Girl a spolu s ní je vpředu také Big Bobby. Tak tedy Argami a Big Bobby na prvních dvou pozicích na třetí příčce v rychlém tempu Global Girl, čtvrtý favorit Zog, dále páté pozici Duke of Dark Horse, šestý nice, na sedmé pozici Christok, za ním osmá Solaj, Pole pak uzavírají Saša, Cejka a Johanka. Koně točí do cílové roviny, posledních 500 metrů do finiše v čele na bariéře Big Bobby ve druhé stopě Argamy, na třetí pozici Global Girl, na čtvrté potom Zok, který se teď dostává dopředu k vedoucím koním 400 metrů do cíle. Big Bobby stále v čele Argamy zdá se. Odpadá, naopak jdou dopředu Global Girl a Zok. Posledních 300 metrů do cíle stále je to Big Bobby a Zok po boku. S ním na třetí pozici Global Girl. Teď se Zok dostal o půl délky dopředu. Z něžku ale začínají útočit Micropnice a také Solaj. Nicméně, Zok s Edim Pedrozou už je na prvním místě a vyhraje. Zok je první, plní roli favorita, na druhém místě nakonec koncovkou Saša, třetí Big Bobby, čtvrtý Mikrop Nice a pátá Solaj. Viděli jsme. Úvodní dostih dnešního programu Simpsonovu cenu Black Tie Pedigree zatím neoficiálně v tomto dostihu splnil roli favorita a po druhé v kariéře při druhém startu zvítězil kun číslo 8 Zok ze stáje Joli. V jeho sedle vítězným zásahem zahájil dnešní program čtyřnásobný německý šampion Eduardo Pedroza.